Vážení diváci, srdečne vás vítam pri ďalšej epizóde Arte Spiritu podcast. Dnes tu mám špeciálneho hostia, ktorý sa venuje veľmi chutným záležitostiam. Daniel Fiala, vitaj. Ahoj, zdravím. Prezradím o tebe, že si zakladateľom spoločnosti Supramedex, kde vlastne vyrábate a skúmate medicínske huby, ak správne hovorím. Jo, správně. Vlastně zastupuju tady firmu, nebo jsem vynálezce tohoto produktu, co tu je, a je to směs dřevokazných hub. Ono to zní tak jako nebezpečně dřevokazný huby, ale jsou to takový ty choroše, takový ty klobouky, co rostou na stromech, nevím, jestli to znáš. Áno, bola som teraz nedávno na prechádzke na Suľovských skalách a videli sme tam naživo hlivu, takže račte to. Neviem, či bola úplne ústricová, ale bola divoká určite hliva. Já si pamatuju tady ty houby, když jsme chodili jako malý kluk do lesa. Já vím, že jsem to občas i kopnul, jsou to velmi tvrdý houby, ale nikdy by mi nenapadlo, že tyhle ty houby mají jako léčební účinky. To veľa ľudí asi nenapadne, že to takto může být. Tak. A v podstatě já jsem pragmatik celý život. Já jsem studoval vlastně technické vzdělání, studoval jsem ČVUT, jsem strojář jako původem. A mně se změnil život v roce 2019, kdy mi zemřela sestra jako na rakovinu, a to zemřela ještě jako velmi rychle, to bylo za víkend v podstatě. A já jsem na ní byl hodně fixovaný, protože naši se rozvedli a sestra se jakoby o mě starala, ona byla starší. Takže chci říct, že to byl jako velký zlom v mém životě, že když člověk jako zasahne takováhle nemoc, tak ho to fakt změní. A 2 roky na to bohužel onemocněl rakovinou i můj otec, ten teda jako přežil, ten žije, ale tyhle ty vlastně okolnosti musím říct, že mě natolik změnili a dovedli mě k jednomu člověku právě, který sám prodělal rakovinu a vylečil se právě pomocí těch dřevokazných hub. Tam jsem poprvé vůbec slyšel ten pojem dřevokazný houby nebo choroše. Já jsem do té doby vůbec nevěděl, jako co to je, jak to funguje. Takže to je takový paradox, že jsem technický typ, jsem pragmatik a najednou tady je něco z lesa, že jo, houby. Je to vlastně alternativní medicína a něco, co vlastně jako funguje. A já, když jsem vlastně slyšel ten příběh tohle pána, a je to Slovák, takže to jako vzniklo tady na Slovensku, dokonce v Bratislavě, tak když mi vyprávěl ten příběh, tak já jsem si říkal, že to je jako strašně zajímavý a až taky jako mystický, že dřevokazná houba může člověku pomoct od rakoviny. Takže rakovina je obecně strašák, jako velký, že jo. A já jsem se o to začal jako víc zajímat a v podstatě se jedná o směs hub, o extrakty vlastně z hub. Nejsou to jako houby jako takový, že by člověk našel houbu, usušil ji, nadrtil a pak ji jako konzumoval, to ne. Ono musí presne vedieť, že aká huba, prečo táto a čo všetko, aké má zloženie. Aby tak, je tam nějaký postup jako technologický a není to úplně snadný, protože ty dřevokazné houby, oni mají velmi silnou buněčnou stěnu, oni obsahují takzvaný chytin a to naše tělo nedokáže zpracovat. Takže když si někdo řekne, OK, tak já půjdu do lesa, tam najdu nějakou první houbu, vezmu si sekeru, čo to je jako hodně pevný, useknu ji z toho stromu a začnu jako si z toho dělat čaj, tak to jako úplně nefunguje. Jo, musí se to jako... Špeciálna príprava musí to tým prejsť. Usušit, nadrtit, macerovat, pak se to vaří. Když se to vaří ve vodě, získají se potom ty beta-glukány, když se to vaří v alkoholu, získají se zase jiný látky. Takže ten postup jako je hodně složitý. A já, když jsem toho pána poslouchal, tak si říkám, Hergot, tohleto chci dělat. To je jako zajímavý. A to byl pán, který měl rakovinu obliček. Po česky jsou to ledviny. Ledviny. A on se vlastně svěřil moderní medicíně, podstupoval normálně klasickou léčbu, chemoterapii, radioterapii, bioléčbu a ta léčba jeho trvala zhruba 5 let a vlastně ten jeho stav byl stále horší a horší. Dokonce se mu dostaly ty nádory do kostí, měl metastáze vlastně v celém těle i na mozku, kde měl asi 3 nádory. Dokonce 16 dní měl zrakové halucinace, což říkal, že je jako velmi nepříjemný. A už v této době, kdy tušil, že moderní medicína mu nedokáže pomoct,
tak začal zjišťovat, jak to dělali naši předkové a předkové našich předků a tak dále. A dostal se vlastně do čínské medicíny, protože tohle to všechno vychází vlastně z tradiční čínské medicíny. Ano. A zjistil, že když se jako dobře upraví právě tyhle ty dřevokazné houby a začnou se konzumovat, tak tělo si dokáže samo pomoct. Že sa naštartuje ten samoliečiaci proces v podstate v tele, keď mu dáme vhodné podmienky a vhodné prostriedky, ktoré to vlastne ako dopomôžu k tomu všetkému. Ono se tomu říká odborně apoptóza, což je takový jako systematický vyloučení třeba nádorového onemocnění. A právě ty houby, oni obsahují velké množství beta-glukánů. No a právě beta-glukány, ktoré sa snažíme dostať do tela umelou formou, cez nejaké tabletky a tak ďalej a vlastne veľa ľudí netuší, že to ponúka sama príroda a že tie huby tu rastú práve na to, aby nám pomohli a obsahujú práve tie látky, ktoré my si synteticky vyrábame vlastne v tých nejakých liekov. No, hej. Super. Takže ono teda není to úplně tak jako jednoduchý, protože ono existuje dneska na trhu spoustu potravinových doplňků a není extra jako extrakt, není beta-glukán jako beta-glukán. Ono tam je prostě spoustu věcí, co se musí dodržet a právě díky tomu, že se to jako naučil, on se to vlastně vyčet v knihách a začal to sám vyrábět, tak se po 3 měsících jako vyléčil z této diagnózy. To je dosť husté, lebo akože s takou diagnózou ako obsiahlou toto dať za 3 mesiace. Přesně tak. A nastaly tam jako 2 problémy, že já jsem se ptal, jako, proč to už jako nenabízíš někde, je to jako dokonalý. Tak první věc je, že ty extrakty jsou tak dobrý, že oni velmi rychle ztrácí svoji účinnost. Oni se musí nějakým způsobem konzervovat a buď se používá třeba alkohol nebo Ečka, anebo další jako způsoby konzervace, ale každá konzervace vlastně jakoby snižuje tu účinnost toho, těch beta-glukánů nebo léčebného procesu. A on přišel na to, že když to dá do medu, a med je jako známá jako potravina, je to přírodní konzervant a med, pokud se jako nějak nekontaminuje, tak nemá v podstatě žádnou expiraci. A potom to môže vyzerať takto nejako, že dostanete takýto 900-gramový nádherný pohár plný liečivej energie a medu. Tak. A jako nedávno viděl jsem dokument, kde zrovna říkali, že objevili med v egyptských pyramidách. Jo. Jeho stáří odhadli nějakých 2000 let a ten med byl normálně konzumní. On byl sice hodně tvrdý, on se musel jako rozpustit, ale med, pokud se nekontaminuje, tak ta expirace v podstatě tam není žádná. Jo? Takže on zvolil jakoby ten způsob a až později jsem vlastně zjistil, že med funguje nejenom jako konzervant, ale jako perfektní transportní médium. Med je totiž jedna z mála potravin, která je pro člověka téměř ze 100% stravitelná. Jo? Ono se říká jako v různých článcích jsem četl, že člověk dokáže přežít spoustu dní na lžičce medu denně. Má vysokou energetickou hodnotu. Jo? Takže med konzervant a perfektní transportní médium. On do sebe natáhne vlastně ty extrakty a dokáže to naše tělo vlastně využít téměř ze 100%, což je jako super spojení. A ten člověk bohužel, který jakoby na toto přišel, tak tragicky zahynul. On vlastně po té diagnóze, kdy mu lékaři dávali půl roku života, tak tu žil ještě 7 let. Ale srazilo ho auto na kole, takže bohužel už tady dneska není. A já říkám, návody neexistujou. Já jsem se předtím věnoval jinému biznisu, já jsem se věnoval let osvětlení a dodnes ještě jakoby se tomu částečně jako věnu, ale hodně částečně. Tak já mám kamaráda v Číně, protože já jsem v Číně nakupoval ledky a zdroje a je to velmi dobrý kamarád a já jsem mu psal, hele, mám tady výrobek, je to směs dřevokazných hub, neumíš to sehnat, protože to pochází z čínské medicíny. Tak on říkal, dej mi jako 14 dní, já to jako zjistím a pak mi volal a říká, hele, máš obrovský štěstí, on žije v provincii Hangzhou a já se nacházím v oblasti, kde je největší výskyt dřevokazných hub na světě a je tu spoustu firm, kteří se tím zabývají, tou výrobou. Kup si letenku, přileď do Hangzhou. Takže já jsem z Budějic, jsem Jihočech, já jsem z Českých Budějovic, jel autem do Vídně, z Vídně jsem letěl do Pekingu, z Pekingu jsem přelítal do Šanghaje, ze Šanghaje jsem jel rychlou vlakem do Hangzhou a z Hangzhou potom autem ještě asi 3 hodiny k Bilimu, on se jmenuje Bili. Takže ta cesta trvala 2 dny, byla ohromně náročná, bylo to zrovna v létě.
bylo tam asi 40 stupňů, časový posun, že oni to tam neumí anglicky, takže jako hodně těžký to bylo, ale fakt jsme si dali tu práci, on tam vytipoval ty firmy, které se tím zabývají a narazili jsme právě na firmu, která má tradici od roku 1857. Krásné. Oni si předávají jako z generace na generaci vlastně ty zkušenosti a tam jsem vlastně poprvé viděl, jak se pěstují ty houby. Já jsem si teda naivně myslel, že chodí do lesa a tam to odsekávají mačetou. Ne, dneska se to pěstuje všechno jakoby průmyslově. A viděl jsem tu technologii té výroby. A tam jsem vlastně zjistil, že to, jak to tady dělal třeba ten Slovák, takže to jako už jako, není to špatný, a to už jako zastaralý, že v té Číně fakt jako je vidět, že to fakt pochází z té čínské medicíny a jak se říká, ale to je Čína, to je špatný, nebo jo, dneska je všechno made in China. Tak tohle je zrovna dobrý. A tohle zrovna oni umí a rozumí tomu. Takže já jsem tam nabral jako spoustu nových zkušeností a referencí a vědomostí vůbec. Tenkrát jsem vlastně poprvé přivez do Čech jako ty extrakty. Nebyly v podobě tinktury, byly v podobě v prášku. On tomu říkají powder, jako pudr, že to je. A začal jsem to vyrábět vlastně sám v tom medu. Mělo to obrovskou výhodu, že ta účinnost byla vyšší než ta tinktura. Tinktura znamená, jako, že to bylo v kapalině. Ano. A další věc, že cokoliv se dá dneska do medu, tak existuje vyhláška, že med musí mít nějakou určitou vlhkost. Kolem 18%. Ano. Když má větší vlhkost, tak by se správně měl prodávat a on by časem jakoby mohl skysnout, i když je to jako cukr, tak může jako se zkazit i med. A my jsme byli omezený tím, že jsme tam mohli dávat jenom určitý množství, 1% té tinktury. Ale pokud to byl prášek, tak jsme mohli dávat víc. Takže já jsem dokázal jakoby vyrobit nejenom lepší produkt účinností, ale i silnější, že tam bylo 5x víc toho. A to se povedlo. A samozřejmě jsem si to nechal i testovat státním zdravotním ústavem. Nemusel bych. Dneska kdokoliv prodává potravní doplňky, tak stačí jenom ohláška na ministerstvu zemědělství. Ale já jsem požádal státní zdravotní ústav, aby si mi to otestovali. Takže to testovali jako v Praze na aromatické látky, těžký kovy, chloranfenikl, tujon, já nevím, arzen a takovýhle těžký kovy. Takže to všechno je v pořádku a vznikl vlastně z toho tady ten výrobek. Jo, je to vlastně směs 7 dřevokazných hub. Určitě znáš rejši. Ano, a čagu. Čaga sibirská. Čaga se jinak nepěstuje už dneska v Číně, ty se to dováží z Ruska. Rusko je jako obrovská země, takže já když jsem vlastně na zpátek letěl letadlem, letěl jsem přes Rusko, tak celou cestu jsem dělal Rusko, takže čak je dost, jako jo. Okay. Je tam hodně. A pak je tam třeba houba hericium, to je velmi zajímavá houba. Houba hericium, je to a ešte som tu videla aj také niečo, že housenice čínska. Takže to nebude asi. Nepredpokladám, že to je malé chlpaté stvorenie. Je. Skoro je. Ten název nevznikl jenom tak, jako housenice čínská. Okay. To je velmi zajímavá houba, mě to překvapilo, ten příběh. Já jsem ji držel v ruce, teda tu houbu. A ta houba, to je parazitní houba a to mycelium letí jako vzduchem, dostane se do housenky. Ovlivní její nervový systém té housenky, že má jako začne ovládat ta houba tu housenku. Někam jako vyleze na strom a tam vlastně z té housenky jako vyroste ta houba. Ono to i vypadá jak housenka. Premení na hubu. Ano. Alebo na hríb. Ano. Teda. Tu houbu, kterou jsem držel v ruce já, to je Cordyceps sinensis, ono ještě existuje jako další jako cordycepsy, tak je jako vzácná tím, že má jakoby protirakovinné účinky a dokáže i nakopnout jakoby člověka, je to takový jako Red Bull, je to zajímavý, tomu je taky další příběh. A jenom pro zajímavost třeba kilo extraktu této houby stojí $22,000, takže to není jako levnýho. A proto třeba se mi stává, když vidím třeba Cordyceps, říkám dneska těch druhů několik výrobců, několik potravních doplňků. Ani já se v tom už dneska neorientuju na to, že třeba jako naši zákazníci, protože to je všude dneska Cordyceps a dneska to dávají do čaje a možná i do toaletního papíru, nevím. Všude to je prostě. Tak ono strašně záleží, jaký to je Cordyceps, jak se to vyrábí, jestli se to vyrábí ty extrakty z plodnice nebo z mycelia, jak dlouho ta houba rostla a kde se našla. A tato houba třeba, ta se vyskytuje jenom v Tibetu, v nadmořské výšce 4000 metrů, takže jako u nás se nedá sehnat. No. Nevím, nejvyšší 2000, koľko 600
56 má Gerlachovský štít. Tak to je furt půlka. No, veď toto. Takže tam housenku nehledej, prosím tě. Okay. Jo, a mě to fascinovalo, že vlastně jsme tu původní recepturu ještě dokázali jako vylepšit a od tyhle ty houby, které se tu jako ani nedají najít, vlastně rostou jenom tam. A třeba ještě zajímavá houba byla Hericium. Tady ta houba je velmi dobrá v tom, že oni jednak jako používají jako lék, v Číně je to jako lék, u nás ne, samozřejmě. U nás je to iba doplnok stravy, že ano? Bohužel a my nemůžeme říkat, jako, že to léčí. Je to potravinný doplněk, tak to musíme přistupovat. Evropská unie nám trošičku svazuje ruce. Já si říkám, na jednu stranu je to dobře, na druhou stranu je to škoda. Škoda je to proto, že fakt na světě existují dobré věci, které fungují a mají tradici, jako není to, jsme to tady spolu řešili, jako slovo alternativní, co to vlastně, jako mně se třeba vybaví, když se řekne alternativní, že to je jako něco novýho, něco, co nahrazuje něco původního. Ale v Číně to je úplně obráceně, tam jako alternativní medicína je spíš ta moderní, ta naše. Ano. Jo? A v Číně je úplně normální, že se kombinují tu západní medicínu a tu východní. Jo, ja jako nechci tady říkat, že... U nás sa hádam k tomu tiež časom dopracujeme, ja tomu verím a práve to je super, že vznikajú aj takéto rozhovory a debaty a že naozaj ľudia ako si ty nestracajú nádej a stále pracujú vlastne na tých veciach, aby sa to dostávalo k ľuďom, pretože to má zmysel a má to efekt hlavne, tak, že musíme být opatrný, protože říkám, Evropská unie svazuje nám ruce a jsou termíny, které jsou dovolený, u některých vůbec není jako nic dovoleného, takže lidi musí jako zagooglovat a pohledat, ale v té Číně je úplně běžný, že se prostě kombinuje ta západní medicína s tou východní a já říkám, obě dvě medicíny jsou dobrý. Obě dvě jsou dobrý, každá má něco jako moderní medicína je perfektní na nějaký akutní záležitosti, je to mrtvice, infarkt, oni dokážou skrz, že jo, stehno dneska v té píně se dostat až k srdci, opravit ho, to jako nedokážou nějakou pampeliškou nebo bylinou, jo. No jasně. To nejde prostě, takže každý má svoje. A já v té Číně se mi jako líbí, že tam to normálně kombinujou. Tu západní medicínu s tou východní, tam je to úplně běžný. A tam dokonce některé ty houby jsou klasifikované jako lék. Když jsem byl v té fabrice, tak oni ty extrakty dávají do kapslí a dávají to prostě rovnou do takových krabiček a na to, tam to normálně předpisují jako lékaři a hladí to i pojišťovna. Jo? A tu samou věc dovezu sem a tady prostě nula. Vygoogluj si, jako jo, najdi si, co to umí. Proto je nejlepší, když si ty reference předávají sami zákazníci. Jo, říkám, ukázaná platí, tím, jak jsem pragmatik, říkám, nikoho nepřemlouvám, každý ať si to zkusí sám. Takže... A keby to veľmi ľudia chceli teda skúsiť, tak budú mať aj zľavový kódik, že áno? Dáme pod video pro tvý diváky nebo posluchače, uděláme speciální slevu, aby to neměli za plnou cenu. Presne tak. Jo? Takže to mě jako na té Číně fascinovalo, že mají úplně jiný přístup k tomu životu. Jo? A když se vrátíte tomu Hericiu, tak ta houba je zajímavá v tom, že tam je to oficiálně jako lék a používá se právě na autoimunitní onemocnění. Hlavne ktoré teda dnešná, alebo teda naša tá akože moderná teda medicína považuje za nevyliečiteľné. Je v tom jako slabá, ale to je právě chronické onemocnění, v kterém zase ta čínská medicína je jako perfektní. Oni tím třeba jako léčí nemoci jako typu Alzheimer nebo Parkinson. To Hericium totiž dokáže proniknout přes mozkovou bariéru do mozku. Mozek je tak chytrej, že on se vlastně jakoby má nějakou ochranu, říká se tomu mozková bariéra, před naším krevním oběhem. Proto třeba lékaři říkají, že cokoliv dneska dostat do mozku skrz krevní řečiště je prostě problém. A dokáže to pár jako potravin a umí to třeba mangan, dokáže proniknout jako hořčík do mozku a dokáže to právě i to Hericium třeba. Jo? A oni to používají fakt oficiálně jako lék. Tam, tady na ty věci. A já jsem se třeba jako v té Číně ptal, jak vznikají vůbec nemoce, nebo jaký mají oni na to jako náhled, jo, obecně. Tak podle čínské medicíny, a já se s tím jako taky stotožňuju, za vznik nemocí ze 70% má na svědomí naše psychika. A to je pravda, jako i placebo je jako velmi silný. A funguje placebo. Jako, jo, když jsou různé studie, tak dokážou se lidi uzdravit třeba na lentilkách. Jako, ale to je lék, to ti pomůže. Takže placebo, síla mysle je jako velmi silná a oni třeba v té Číně strašně upřednostňují vztahy. Oni říkali, že
nejvíc nemocí vzniká, když člověk má špatný vztah. A teď beru jako vztah rodinný, partnerský, pracovní, kamarádský. Oni jako na tomhle si jako velmi zakládají. A hlavně vztah sám so sebou, že taky, přesně tak, to je základ, že jo, musím se mít rád, bych mohl mít rád jako někoho druhýho. A oni říkali, že prostě tohle je základ, jakmile ten člověk to nemá v hlavě takhle jako dobře nastavený, tak to je problém, protože my těch zákazníků dneska máme jako spoustu a já vím, že třeba i u 2 stejných diagnóz, ale každý ten člověk má jiný přístup k životu, je potom i jiný výsledek v tom uzdravování. A někteří lidi už to dneska třeba nejsou. To jsou lidi typu, slyšel jsem, že máte nějaký med, já to teda jako zkusím, já tomu teda vůbec nevěřím, já to teda vyzkouším. Říkala manželka, že to mám jako zkusit, jak to mám z vás užívat, jo. A vidím na tom člověku, jako, že ten notor třeba, a ještě budu se drží cigáro, kouří, já mám takovou noblez, to kašlu. Že to vlastne vybíja ako tým, aké má zlozvyky, tak vybíja vlastne účinnosť toho. Úplně zbytečný, já říkám pro vás, je to úplně zbytečný. Stojí to 2000, je to jako, sice to na 4 roku, ale vemte tu 2 jděte do hospody, pozvete Frantu, Pavla na panáka, bude to líp utracený ty peníze. To vám prostě nepomůže. Takže člověk to musí mít jako v hlavě nastavený tak, že tu chci bejt, a není to samozřejmě jenom o těch houbách, jo? Je to celkový životní styl. Když ten člověk, jako říkám, nejdřív si musí dát dohromady život, vztahy, nastavení mysli, sport, třeba musí něco dělat i pro sebe, jako v tomhletom ohledu. Jinak to prostě nefunguje, není to spasitelný. No jasne, tak to ako nič, ale človek sa musí asi sa mu musia aj stať v živote nejaké ako keby tragickejšie veci pre niektorých tých tvrdohlavejších, ktorí nevnímajú vlastne tie signály dopredu, či už na tele, alebo priamo v tých vzťahoch a tak ďalej. A až potom sa vedia dostať ako keby nejakej alternatívnejšej liečbe, keď už to tak nazveme. Ale verím, že mne sa často aj potvrdilo, že aj keď som niečo skúšala, ako nové, tiež som na tieto vlastne ako keby medicínske huby natrafila nedávno a najmä teda aj vďaka vám, že ste ma oslovili vlastne s vašou firmou. A hoci som poznala trošku už predtým ako keby tieto účinky, ale že som sa tomu tak nejak ako keby a ešte skúsim iné, a ešte skúsim toto a toto, ale potom mi to prišlo znovu a znovu do života, tak som si povedala, dobre, tak idem do tých medicínskych húb, lebo asi si ma same volajú tak nejakým spôsobom, že tá synchronicita proste fungovala a že to treba proste vyskúšať. A ja teda som mala veľký problém s imunitou a s týmito záležitostiami, že som bola veľmi často chorá a veľmi často som sa dostala do stavu vyčerpania alebo naozaj takého, že až prečerpania svojej energie, že ma to vyplo do postele a musela som vlastne ako keby chvíľu vydržať, kým som znovu mohla vlastne nejako fungovať, pracovať. Trošku ako, že si vyhořela, jo? No. Ale ako naozaj, že fyzicky, že proste som nemala energiu, že aj mentálne som chcela robiť, ale nešlo mi to, lebo moje telo povedalo, že a dosť. Proste si vyčerpaná, nemáš živiny, nemáš vitamíny, nemáš proste železo, nemáš proste veľa vecí a to takto vlastne ďalej nejde. Až keď som vlastne sa trochu upokojila, ja som si povedala, že dobre, musím začať k sebe inak pristupovať. Začala som inak pristupovať a k tomu som doplnila vlastne práve takéto proste záležitosti, ako sú medicínske huby, tak sa to začalo pekne vlastne nastavovať na novo a ten imunitný systém a to telo povedalo, hurá, že proste sa zobudila a že už si vlastne dáva na seba pozor a doplňa si tie vnútra, tie živiny vlastne správnymi vecami, ktoré sú prospešné. Ono se říká o těch houbách, jako, že to je adaptogen. V Americe třeba tomu říkají adaptogeny. To znamená, to jsou taky jakoby přírodní antidepresiva, se dá říct. Ovlivňují jako příznivě náš nervový systém, psychiku naší. A v tom jsou třeba ty dřevokazní houby hodně silný. Jsou 2 oblasti, vlastně, v kterém jsou silný. Je to ta psychika a druhá věc je gynekologie, kde jsou jako velmi silný. Ženský mají třeba problémy, ženy s menstruací nebo otěhotněním, vůbec třeba nějaký mykózy a tak dále, tak to ty dřevokazní houby jsou v tom jako velmi silný, tady v tom odvětví. Jo? Jinak, jak jsi říkala, že člověk někdy musí dostat nějakou ďavku jako v životě, jo, aby jako přehodnotil ten život.
tak to byl můj případ. Já jsem do roku 2019 byl jako hrozný rebel. Já jsem jako měl úplně jiný myšlení a já jsem byl nastavený tak, jako já jsem se furt hnal jako za biznesem peníze a potom jako co se stalo s tou sestrou, tak mě to úplně jako změnilo. Úplně. A třeba spoustu lidí mi říkalo, hele, trošku Uber nebo tohleto, peníze nejsou všechno, ale mě to třeba nedošlo v té době. Ale až potom takováhle událost fakt člověka jako zasáhne. A já jsem to úplně celý přehodnotil, já si pamatuju, když jsme začínali, tak když se to jako zašlo prodávat, měl jsem samozřejmě radost a taky jsem trošku businessman, taky to nemůžu dělat jako úplně zadarmo, i když občas si připadám jako filantrop, že mi volají lidi a že jako rozdávám hodně, ale nejde to úplně rozdávat každému a občas toho lidi i zneužívají, protože mě znají. Ta segra jako mě velmi změnila a mě zašlo dělat radost ta zpětná vazba od těch lidí. A kolikrát to jsou jako hodně silný příběhy. Hodně a ty lidi si jako chtějí povídat. Já sice nemám své číslo jako nikde veřejný, takže mě to filtruje jakoby druhý kolega, asistentka, ale jsou prostě lidi, kteří chtějí mluvit se mnou, tak mi zavolají, předej telefon číslo moje. Ty lidi jsou rádi za to, že třeba můžou se mnou mluvit a že v Čechách jako jsem známější, že už mám za sebou jako řadu pořadů, i v televizi jsem byl. Tak to jsou jako velmi silný příběhy a takým lidem já těžko jako třeba můžu říct, jako prosím vás, nemám čas, tak já si to jako vyposlechnu a jsem jako empatický jsem, takže někdy si to musím jako utnout a v hlavě přehodit, nemůžu si to brát domů, takový příběhy, ale kolikrát třeba volá člověk, že dostala manželka rakovinu, že musela odejít z práce, on taky, protože se o ní musí starat, mají dceru, která potřebuje jako studovat, malou dceru a že zvažuje, protože na to slyšel jako velmi dobrý reference, jestli si má koupit v zimě uhlí, anebo jestli má koupit tu láhev toho medu. A to je jako kolikrát jako velmi těžký rozhodnutí. To je jasné. A myslím si, že většinou poznám, jestli ten člověk to myslí upřímně nebo zkouší, jo. Ale jsou to jako těžký případy, protože když má člověk nějaký zdravotní problém dneska, jako lidi, jako slovo prevence bych řekl, jako, že je neznámý slovo pro spoustu lidí. Ano. Jo, ono by se to mělo brát jako preventivně, jak ty houby, tak třeba byliny nebo jiné věci. Aby vůbec k tomu ochoreniu vlastně nedošlo. No. Tak, jako předcházet tomu, ale málo kdo to dělá, málo kdo je takový uvědomělej, aby si řekl, tak já to budu brát preventivně, jsem zdravej, si to být dlouho, fakt jako to je procento lidí. A většinou ten člověk, když má nějaký zdravotní problém, tak to začne říct až v ten moment. A co udělá člověk? No tak volá si mu doktorovi, že jo, obvodní lékařce, jde někam, teď chodí na různý vyšetření, čeká na nějakou diagnózu. Abo aj na vyšetrenie aj pol roka niekedy, teda u nás tak, neviem ako u vás, ale... Stejný, možná i rok. A teď jde jako do té nemocnice, teď prochází nějakou léčbou, teď to nefunguje, tak zkusíme jinou léčbu, teď zkusíme jinou. Když to nefunguje, tak ten člověk potom už jako většinou zoufalej, tak zkouší nějaký jiný alternativy, tak zkouší třeba nějaký léčitele, nevím. A když to taky nefunguje, tak potom volají nám, mi přijde. A to jsou naši klienti, takže to nejsou jako mám rýmu nebo něco, jako potřebujeme kašel. Fakt jsou to těžký případy. A tím, že mi ta sestra jako nejenom onemocnila, i zemřela na tu rakovinu, tak já jsem se jako spíš zaměřil na tu onkologii. A když jsem vlastně byl v té Číně, tak jsem chtěl pomoct těmto lidem s tím onkologickým onemocněním a vůbec slovo rakovina je samo o sobě hrozně jako vošklivý slovo, ale nemám rád. A je to takový strašák. Takže ten produkt byl jakoby navržený jakoby čínskými lékaři, právě hlavně teda pro onkologické pacienty a my až časem jsme vlastně zjistili, na co všechno to funguje. Roztroušený sklerózy, já nevím, teď různý jako artrózy, chronický různý onemocnění, cukrovka dokonce, a to je jako zajímavý, protože to je v medu, cukry, že to jsou polysacharidy. A já jsem nedávno tady natáčel pořád s jednou vaší moderátorkou, a to nebudu asi teda jmenovat. Můžeš škodně. Martina Valachová, ona má jako hodně sledujících a ona je to dobrá ženská, je to taky pragmatička a ona o nás slyšela a říkala, hele, něco jak já, ukázaná platí, já si to nejdřív vyzkouším. A její manžel má cukrovku. A už má diabetes, tedy jednička nebo 2, už si píchá prostě inzulín a slinivka břišní, pankreas po slovensky už mu jako nefunguje a začal užívat tyhle ty medy. U těch cukrovkářů je to trošičku opatrný, protože oni nemůžou dát lžičku rovnou do pusy, že běžný užívání je 1 žička denně. Takže on musí do nápoje a popíje to jako po douškách, aby neměl vysoký nárůst toho cukru.
a jemu ten cukr začal klesat, pak se dostal pod hodnotu 7, což už se považuje jako, už je to na hraně, jestli cukrovku ten člověk má nebo nemá. Přestal si píchat inzulín a dneska má cukr 4. Krásné. No to je jako neuvěřitelný. Takže jako ty dřevokazné houby, nechci, že to je všelék, to není jako jo, a říkám, ne na každého to funguje, ale dokážou fakt jako zázraky. Když jsou dobře jako udělaný. Protože, jak jsem říkal na začátku, není extrakt jako extrakt. Fakt a to je asi so všetkým, ako presne so zeleným jačmeňom, chlorelou alebo ostatnými doplnkami strávy, že... Jako, není auto jako auto, kdybych řekl, jako jezdím autem, ale můžu jet s Trabantem, nebo můžu jet s Mercedesem, že jo? A každý to auto má úplně jiné vlastnosti. Takže u těch extraktů je to vlastně stejný. A v té Číně já jsem byl jako rád, že jsem to viděl, že jsem se na to ptal, proč některé extrakty jako fungují, některý ne, protože reishi je tady 1000 druhů, čagy je tady 1000 druhů, tak ono záleží hlavně na té účinnosti, jaká tam vlastně je. To je vlastně množství těch polysacharidů, co obsahují ty extrakty. A to záleží na té technologii té výroby. A pak se ještě hodnotí čistota toho beta-glukánu. Jo? A tohle všechno je jako velmi důležité, protože ty houby, jak jsem říkal, oni obsahují beta-glukány a podporují takzvané ještě NK buňky. NK buňky, to jsou vlastně to část bílých krvinek, a to jsou taky jako policajti, když to řeknu laicky, který po těle běhají a zjišťují, jako, co je špatný, co je dobrý, co je špatný, a pomocí právě té apoptózy, což je vlastně to vyloučení přírodní, jakoby systematické vyloučení, se to vyloučí z těla ven, bez zápalovou cestou, což je jako dokonalý. A i v Číně mi říkali, jako tělo se dokáže poradit s jakoukoliv nemocí dneska, když se ví jak. Jo, a oni říkají, že lékaři léčí, ale příroda uzdravuje. Takový jako mají k tomu oni přístup, jo, v té Číně, takže mě to jako velmi nadchlo a říkám, těch referencí máme spoustu, my jsme to měli i potom na webu, my jsme udělali taky jako různý podcasty, kde jsme přímo autenticky četli, my dokonce i jako na našem Instagramu, který máme, tak máme lidi, autentické nahrávky, protože mi to přišlo tak jako tak dokonalý, že když napíšu jenom Eva Pardubice, mám ten a ten problém a vyřešila jsem to za 3 měsíce, tak to si můžu napsat taky, že jo. Áno, ľudia nie vždy veria týmto recenziám alebo týmto referenciám, ale keď už je to takto, tak to já už je jsem paráda. přesvědčený, že spoustu firm to takhle jako si to napíše samo, jo, protože vidím nová firma, vznikla před měsícem a už má 120 referencí, jako jo. Takže to je jako divný. Tak jsem poprosil jako naše zákazníky, prosím vás, vemte si před sebe telefon, zapněte si kameru, dneska každý telefon je chytrej, natočte se a pošlete mi tu nahrávku. A já jsem tu nahrávku jako ty nahrávky začal zveřejňovat, a to jsou jako případy od rakovin, roztroušené sklerózy, já nevím co všecko, bolesti, nespavost, málo energie, vyhořelost, a ty lidi si jako začali natáčet, začali mi to posílat. A já jsem to tam jako začal zveřejňovat na tom internetu z jejich svolení a to jako funguje úplně nejlíp. Ta vlastní zkušenost a ten autentický příběh. A to se mi jako na tom velmi líbí, že ta zpětná vazba tady je. Může mít člověk sebelepší jako marketing, já si myslím, že my ho máme dobrý, ale když ten produkt bude špatný a nebude fungovat, tak ty lidi už se k nám nevrátí a koupí to jenom jednou. Jasné. Prostě ten člověk jako si to podruhé nekoupí. Jo? A z toho mám jako největší radost, ale neděláme jenom houby dřevokazný, děláme vlastně i produkt Vital, to je tam ten malinký produkt. A to vy máte vlastně viacero jako keby takých druhů. Máme víc druhů, jsme jakoby, není to zaměřený vlastně jenom jako na jednotu. Vy jste viděli takto? A ten produkt je směs bylin, tam jsou houby. Ano, pelíněk, čo je pelíněk? Palina. Aha, ano, palina, černý bez, kurkuma a černý pepř. Krásně si dokážu. Kurkuma, vlastně, je tam vlastně extrakt z kurkumy je kurkumin, který má 98%, extrakt z paliny je artemisinin, ten má taky 98%, pak je tam černý bez, to je vysoký zdroj vitamínu C, a je tam pepř, protože pepř zvyšuje účinek kurkumy, když se dá ve správném poměru, tak až může z 1000 násobit vlastně tu účinnost. A ten produkt je vlastně určený jakoby, my říkáme zákazníkům, že se má jakoby užívat to tak 2krát do roka, a je to taková očista těla, je to proti parazitům, proti bakteriím, plísním. Čiže celú tú fľaštičku vlastne využívať, ako mi vydrží podľa toho dávkovania a je tam 28 dávek, je tam 28 jako lžiček a je tam teda pauza, protože artemisinin
vlastně z paliny se vyrábí, z altemycinu se vyrábí absint. A absint znáš, to je velmi silný alkohol. Něco jako tatranský čaj. No, ano. a on může obsahovat tujon a tujon je ve větším množství halucinogenní. Jako možná teď jsem dal někomu návod, že to třeba bude naopak jíst jako celý. Někdo třeba ty halucinace vyhledává, ale my jsme to nechali testovat a ten tujon tam není, je tam jako hrozně málo. Takže kdyby tam ta pauza nebyla, tak se nic nestane. Mám klientku, ta to koupila v kadeřnictví, že máme jedno kadeřnictví jako obchodního partnera, že kadeřník dneska je podle mě psycholog, to není ani kadeřník. Určitě. Se chodí ženy vypovídat a svěřovat se s těmi problémama. Člověk, aby si psal, že jo, já byl kadeřník, já zapomínám. A paní Nováková, ta je rozvedená, tohleto, jo, problém ten, abych jako dokázal navázat. A ten kadeřník tam začal o těch produktech mluvit, takže většinou se to jako ty lidi koupí. A ta paní se to koupila a děti milou med, ona má 2 děti, nevím, 8 a 10 let, se to koupila ten den a večer telefonát v 10 večer. 3krát, říkám, tak to zvednu, co se děje. A že děti to snědli za celý večer, jako ten med. Okay. Ale žijou jako v pohodě, jsou jako žádný halucinace, jako. Ale my tam máme návod 14 dní, žička denně, pak pauza, pozor, může to způsobit, takže jako nic jim nestalo. Jako. No jasně, tak ale děti... Možná, že nespali teda, jako. Z toho cukru. Ale budou zdraví. Takže to je jako další produkt a pak máme ještě produkt Optimal, který k těm dřevokazným hubám má najvíc ještě extrakt z lohu obecného. Loh obecný je jako známý pro své účinky pro srdíčko, pro celý kardiovaskulární systém. Když mají lidi třeba nízký krevní tlak, vysoký, arytmie, tak to jako pomáhá velmi dobře. Takže může člověk se zagooglovat, co dělá loh obecný. A pak je ještě produkt 4, tak to je Extra Plus. A to je produkt, který má najvíc v sobě extrakty z brokolicových semen. To jsem zjistil jako nedávno, jsem byl v Číně v únoru letošního roku, ve február. A protože mám spoustu jako pacientů, co mají autoimunitní problémy anebo nádory na mozku, tak brokolice dokáže proniknout přes mozkovou bariéru a Číně mají na to spoustu jako studií a důkazů, že to funguje i na toto onemocnění. Tak to jsem vůbec nevěděla, že brokolice vie takéto věci robiť. Já taky ne. Tak jedzme aj brokolicu, ľudia. Nevím, jestli by to fungovalo. Alebo lepšie aj v takýchto produktoch. Niekde je to spracované. Asi by člověk musel sníst hodně brokolic, aby se dostal na to množství toho extraktu. A je to teda velmi drahý, ta brokolice. Mě to překvapilo, myslím, že to bude jako daleko levnější než houby. Ale jako je to, jako funguje to, už máme zpětné vazby, to mě jako velmi těší. Takže to jsou produkty a pro lidi, kteří mají alergii na včelí med, nebo obecně na včelí výrobky, tak jsme začali dělat nově extrakty do čokolády. Takže kdo má rád čokoládu? Máš rád čokoládu? No jasně. Ale takovou akože 100% ceremoniálne kakao. Perfektní čokoláda. Je to čokoláda bean to beer. To znamená, že to je až od kakaových bobů po tabulku čokolády ručně dělaný. A já jsem poznal na jedné výstavě v Čechách nějakou paní Kolandovou a ona má čokoládu, ona má i čokoládový muzeum, jako perfektní. Tam má mistra Bína čokolády, jeho auto, Pražský hrad, Orlo, já nevím co všecko, jako je to krásný, jako jo, bych to taky snědl všechno. A ona má kvalitní čokoládu, dělá teda hořkou i čokoládu, že ty extrakty sami o sobě jsou velmi hořký. A začali jsme to dávat do tabulky čokolád. To znamená, že když člověk jako z nějakého důvodu, třeba jednoduše nechce jíst prostě jíst med, to je jedno, ale chce přitom užívat ty naše extrakty, tak to může jíst i v podobě čokolády. To znamená, že si vezme tabulku čokolády a ta jedna tabulka... A je to možná pre tie deti trošku také, akože daj si čokoládku a... Ale pozor, je to hořký, jako, takže to jako děti mají rádi podle mě sladký a mléčnou čokoládu spíš než hořkou, jak do teda. Ja už som môjho malého naučila, že postupne som prechádzala na horkejšiu a horkejšiu čokoládu a teraz už je 90% zje, takže to... Fakt, jo. Je to teda jako, úplně jako nechutná, ale je dobrá. Tak říká se, že hořká čokoláda obsahuje plno flavonoidů, to se jako i zdraví, jako ta čokoláda jako hořká, jo. A my máme napumpovanou ještě těma výtažkama z těch hub, takže je to alternativa pro lidi, co nemůžou, nebo jednoduše nechtějí med, tak to můžou jít i v podobě čokolády, anebo pro lidi, co hodně cestují, že můj koníček je třeba cestování, rád cestuju. Teď jsem se naučil cestovat i s přídušným zavazadlem, že nemusím čekat na odbavení. Takže jsem jako rychlejš u moře, když tak řeknu. A mě by vyhodili ten med, že ho z toho přídušného zavazadla. No jasně. Mě to bude jako tekutinu, myslím, že do 100 ml nesmíš jako nic mít u sebe. Takže ten med bych já nemohl mít sebou nikdy nedovolený, ale čokoládu ano. Jo. Takže to je alternativa právě Pokiaľ je zabalená a nie ešte... Je to vlastně jako kostička čokolády, je to zabalený takovým celofánu.
Je to trošičku teda hajsavý na teplo, takže když je teplo, může se to jako rozlejt v tom, takže spíš v chladu někde jako udržovat. Ale taky to funguje, taky už máme zpětnou vazbu, i když já furt vidím přenou hodnotu toho medu, že ten med je jako to transportní medu lepší než ta čokoláda jako konzervant, ale fakt jako jsou lidi, kteří prostě nechtějí ten med nebo nemůžou, tak je to pro ně taková alternativa. Ano. A jedna tabulka čokolády obsahuje stejné množství těch hub, jako když si tam jednu lžičku toho medu do pusy. Okay. A čo sa týka nejakého tepelného upravovania, že keď si to človek chce dať napríklad do čaju alebo do kávy, ja napríklad sladím kávu medom, takže sem tam, lebo som vylúčila cukor ako biely cukor aj trstinový, že proste už stačilo tohto jedu bieleho. Takže príroda. Áno. Alebo na nejaké tepelné upravovanie, že keby bola nejaká akože manželka, ktorá chce svojmu manželovi podprahovo dať nejaké výživy do tela, takže to zakomponuje do koláča napríklad. Teraz mi tak napadlo, že či sa to dá. Takže koláč znamená, že se musí upéct, že? Takže vysoká teplota asi. Takhle, ty houby se dneska třeba dávají i do kafe. To se zalivá vařící vodu, že? Která má 100 stupňů, dneska se dává rejši třeba do kávy. Taky jsem to v té Číně viděl, taky mám několik vzorků, ještě jsem to jako nestihl se tomu jako dostat, aby jsme to jako dali do nabídky. Ale spíš doporučuji, když do nápoje, tak do nějakého vlažného, do 40 stupňů. Jo? Zamíchat a popíjet. Takže do nápoje to jakoby jde, nebo třeba namazat na rohlík, já nevím, jak by to jako chutnalo. Ne, jako nejde to špatný, on to chutná trošku, jak někdo říká, jak Nutella, jako, teď jsme udělali reklamu Nutelle, ale jako nejde to špatný, jako nejsou tam cítit houby. Moje dcera nemá ráda houby a já říkám, tak Larinko, jest to, ona nechci houby. Říká, to nechutná jak hříbek nebo nějaký žampion. Praženice. To je něco jiného, tak to je extra, to je úplně něco jiného. Takže musím trošku ošálit vždycky, abys to jako dala. Vlastně jediný omezení, co tam je u toho výrobku, je, že to nemůžou děti do 3 let. Obecně, to je pro všechny potravní doplňky takový obecný doporučení. A pak to nesmí těhotné ženy nebo kojící matky, by to neměly. Ale u těch hub je ještě taková specifikace trošičku, že by to neměli lidi, co mají třeba transplantované orgány a co třeba berou léky na snížení imunity. Jo, lidi, co mají nějaký orgán transplantovaný, tak většinou jí nějaký léky, které snižují imunitu, aby to tělo nevyloučilo. A teď my jim tam budeme prát do toho beta-glukány, zase tu imunitu budeme zvyšovat, tak tam se to úplně nedoporučuje. Jo? A ještě dobrá jako věc u těch hub je, že ty houby jsou patří mezi alkalické potraviny. To znamená, že oni zvyšují pH v těle. A jestli to víš, tak obecně jako zánětům nebo rakovině se daří v kyselém prostředí. Čím nižší pH v těle, tím je to pro ně lepší, pro člověka horší samozřejmě, a ty houby oni zvyšují to pH. Áno, takže, čiže vytvárajú zásaditejšie prostredie a tým pádom sa nedarí zlým baktériám a zápalom a všetkým týmto procesom, ktoré nám nerobia dobre. Vytváří takový jako nehostinný prostředí, takže to je taková jako výhoda těch hub. A samozřejmě, co je jako zajímavý, já spolupracuji s Ivanem Jablonským, to je náš nejstarší mykolog, je má 82, 60 let se věnuje jenom houbám. Já si nevím představit, že by se věnoval jenom houbám 60 let, ale on to baví, on je proto jako zapálený a on už jako několik let říká, že je dobrý dělat kombinace různých hub. A jemu se jako velmi líbilo někde, kde mi viděl, on to říká u Krause, jsem byl nedávno a tam mě jako viděl v tom pořadu a potom jsme se jako spolu jako spojili. A jemu se líbilo to, že máme tu 7 kombinaci těch hub. On říkal, jako, že ty beta-glukány, oni můžou fungovat ještě jakoby s vyšší účinností, když se spojí s jinýma beta-glukánama, že tam je určitá synergie mezi těma houbama. A musí se být teda, jako, jaký houby mám spojit. Ono to může fungovat i obráceně. A on říkal, že některé tělo třeba, tvoje tělo třeba beta-glukány přijme z rejši daleko líp, než třeba moje tělo. U čaky to třeba může být obráceně. A tím, že tam je ta kombinace těch hub a je tam určitý poměr, tak je větší šance, že to bude fungovat na větší skupinu lidí. A ještě líp. Takže ten Ivan Jablonský je takovej náš poradce, se dá říct. On už teda se tomu jako věnovat nechce,
ale jako je furt vitálně dobrý, asi zřejmě jí houbu rejši, protože houba rejši je houba dlouhověkosti, jestli to víš. To se vědělo už ve starověku, že když ten císař užíval tu houbu, tak se dále fakt jako dožíval. Oni nevěděli úplně proč tenkrát, ale tam, když někdo tu jako rejši si vzal z poddaných, užívali, tak přišlo o hlavu. To byla císařská houba, to mohl císař nebo nějaká šlechta jako vyvolený. Takže ta houba je jako dobrá, myslím, že pan Jablonský na tom frčí, protože jako byl vitální, byl v pohodě. A má taky spoustu příběhů z Číny a tohleto a on mi jako pomáhá a posouvá nás dál, takže s tím jako určitý věci konzultuju a pozval mě i ještě jako nedávno přednášel na Zemědělské univerzitě v Praze, takže jsem viděl, jak tam ty houby pěstujou. Je to fakt jako zajímavý téma. Ty houby. Určite, pretože celkovo huby sú tak fascinujúce, že oni presne to mycelium, ako majú prepojené, to sieťovanie, áno, že je to presne ako lesný internet a že si podávajú tú informáciu medzi sebou, dokážu si podávať informáciu toho, čo sa v lese deje a ešte aj dávať informáciu stromom a ostatným akože dávať živiny a tak ďalej, čiže je to niečo neuveriteľné, keď sa toto takto nasieťuje vlastne v našom tele, tak a vie vyskúmať tú informáciu, kde je proste nejaký zádrhel, problém, choroba a tak ďalej, tak prečo to nevyužiť, prečo to neskúsiť aspoň. Ja som zástancom toho, že aj keď sú ľudia niektorí, ktorí pochybujú alebo sú skeptickí, alebo sú a priori proti, lebo niekto povedal, alebo to nie je vycapené proste niekde dennodenne, alebo na dverách lekárskych ordinácií, tak aspoň trošku pootvor tie dvere vlastne do toho iného sveta a iba to skús. A vlastne daj tomu ako keby tú príležitosť, pretože nikdy nevieš, čo práve tebe môže vlastne pomôcť zapôsobiť a tak ďalej, že netreba ako keby byť príliš neveriaci Tomáš, alebo ako by som to nazvala. A mně se to právě na tom líbí, to, že to je tak jako jednoduchý. Že to jsou vlastně houby, kolem kterých chodíme v lese. Ano. Každý to viděl už dneska jako z nás. Ví, co to je. To jsou ty klobouky na těch stromech. A že to má takovýhle jako účinky, jako dokonalý. A hlavně to je věc, která tu je jako tisíciletí. To není něco, co vzniklo jako nedávno. Jo? A ještě se mi líbilo, co mi říkal ten Jablonský, že třeba o té houbě také takovou zajímavost. A to jsou taky malinký hříbky a na ty její účinky se přišlo jako nedávno, teprve, že to funguje jako proti rakovině za druhé světové války, když Američané střelili bombu na Hirošimu a Nagasaki, tak spoustu lidí, že ho, trpělo nemoc s tím ozářením, že jo, vlivem té radiace, že jo. A ty Japonci jako zkoušeli, jako měli různé skupinky lidí a zkoušeli je různýma způsoby uzdravovat. A zjistili, že když jedné skupince lidí dávali tu houbu také, takže se jim začala obnovovat v kostní dřeně jako bílé krvinky. Wow. A začali se uzdravovat. Takže jako i za druhé světové války přišli na to, že ta houba také jako je dobrá tady v tom. A my to máme taky, jako samozřejmě. Áno. Tak teraz už aj hliva sa bežne pridáva, už ľudia aspoň tej hlive ako keby dôverujú v rámci imunity a v rámci týchto vecí, ale teda dá sa otvoriť aj k takejto mňamke, lebo však ten med je také lákadlo podľa mňa veľmi dobre, že je to akoby sladučké, je to príjemné. Hodně lidí to zná jako med. Áno. Moje babička je 92, musím ji navštívit, na to zapomínám, tak ona, jako já jsem si ptal nedávno, babi, furt někde vystupuju, řekni mi, jako, jak to, že jste tak jako vitální furt, nějaký recept na dlouhověkost, ne tohleto. Ona mi na to nic jako neřekla ve směs, ale vím, že ona jí už 50 let, nebo kolik mi říkala, to je šílený číslo, žičku medu denně. Prostě med je taky přírodní antibiotikum, jo. Ano. A ona hlavně celý život jako pracovala, měla ráda svoji práci, měla pohyb, jezdila furt na kole, ještě do 80 let, měla zahrádku, prostě furt tu mysl měla, každý den říkala, že nestíhá, ona nikdy nestíhala, nechápu ani v důchodu, ani v práci, furt musí něco dělat a to je právě to jako podle mě, proč tady už dneska, jako tu ještě dneska je, protože má furt jako smysl žít. Ví, že druhý den musí to a to a to. Není to takový ten typický důchodce, co si sedne, nebo ne typický, teďka jsem doufám, že jsem ho neurazil, ale takový lidi jsou a že už prostě říkají, už to být nechci a už tady a už to nějako dožijeme, a už to nějak vydržím. No tak dojedu tady, jako co vem, vkladní knížka je tam, jo. A prostě tyhle ty lidi, kteří jsou jako vitální furt,
tak fakt se jako dožívají jako většího věku. Ano. A dřív jako nebyly antibiotika, že jo. Dneska spoustu jako se říká, že spoustu nemocí už bude rezistentní vůči antibiotikům. Ale lidi by měli hledat nějakou jinou cestu. Jo, antibiotika jsou, že jo, synteticky vyrobený. Ano. A tenkrát nebyly a babička moje mi říkala, oni si museli poradit jinak. Ale ono je to aj prirodzene dané, že to telo tým, že je z prírody stvorené, tak reaguje na prírodu, ktorá ho lieči. Čiže preto to telo si možno prirodzene robí obranu voči tým syntetickým liekom, pretože je to niečo, čo nevychádza. Není to přirozený, prostě, je to jako uměle vytvořený. Ale na tie huby, ktoré sú vlastne z prírody, si nemá prečo to telo urobiť nejakú rezistenciu alebo nejaký taký odpor alebo niečo. Já jsem se na to ptal toho pana Jablonského, proč jako si to třeba nějaká farmaceutická firma nepatentovala třeba tady ty extrakty. On říkal, že to úplně nejde, je to příroda, je to vyrobený z hub. A oni tady ty velký farma lobby, že oni si rádi patentujou různé věci. A když by se ten beta-glukán vyráběl synteticky, což jako prejde, tak by byl až, říká, nevím, 100násobně dražší. Jo, a to by potom jako nikdo nezaplatil ve finále. Jo, protože furt je snaží to vyrobit prostě z přírody, jako třeba z těch hub, že jo. Jinak v droždí je třeba taky beta-glukány, že jo, jsou. Z toho se třeba dělá pivo, že jo. Takže není to zase návod, aby lidi teďka začali pít masivně pivo, že dostanou do sebe beta-glukány. To jsem taky se na to ptal a to prej to naše tělo nestihne zpracovat. Ty beta-glukány, co jsou v pivu. To by, a my jsme národ jako Čechy, jako na a my taky, pivařů. Taky, jako. No. Jakože nezaostáváme. My taky, jako, hlavně na východě teda. To vím, to mám jako osobní zkušenost. Ale jít cestou fakt jako té přírody, já si myslím, že už se to hodně mění, že už zašli lidi taky trošku přemýšlet jinak a že to zašli už jako kombinovat. Ale říkám, prostě já tu nejsem proto, abych tu pomlouval západní medicínu. Fakt je v mnoha ohledech nenahraditelná a jde jako neskutečně dopředu díky technologiím, díky počítačům. Dneska jako je to dokonalý, co jako dokážou, jo. Ale prostě jsou tady různých chronických onemocnění, kde je dobrá i ta východní medicína. Určitě. A já jsem o tom přesvědčený, protože jsem v té Číně byl. Na vlastní oči jsem to viděl, ty tam jdu znovu, byl jsem několikrát a mě o tom přesvědčují dennodenně reference zákazníků. A teď jako nechci tady jako vyzdvihovat náš produkt. Obecně mám radost, když lidi prostě užívají nějaký bylinky nebo i jiný houby a funguje jim to. Tak to se mi jako líbí. A ještě keď to aj skombinujú napríklad. Je nejaké možno také, že existuje vôbec nejaká kontraindikácia alebo také niečo? Okrem toho tých 3ročných detí a jo, vím o jediný, že u toho Vitalu, protože to je jako velmi silný antioxidant a někteří lidi to třeba jako těžce snášej, začnou třeba jako jim téct z nosu, začnou vykašlávat, můžou mít, to spustí nějaký detoxikační proces. Já nevím, nějaký prostě jako zažívací potíže, ale to trvá třeba 3-4 dny, musí vydržet a potom to jako ustane. To tělo se musí nějakým způsobem vyčistit. Jasně. A jediné, co jsem jako postřeh, je, když mají lidi žaludeční vředy, že to může jako potráždit ty vředy. To je fakt jako silný. Jinak jako houby obecně, dřevokazný, tak nedá se tím předávkovat, tělo to jednoduše vyloučí, což je super. Dneska, že, když člověk si koupí nějaký léky nebo dostane na předpis, otevře ten příboj leták. Tak ty kontraindikace radši ani nečítať. Vlastně může umřít, jako, jo, tam se chrání, jako, nepřeju, že mu případě umřete, jako, ale jinak v pohodě. Takže tam jsou tisíce vedlejších účinků, co to může mít, a to tak je, jako. Člověk vylečí lékama jednu věc, ale dostane další věc, jako. Ale fakt, jako, tu nechci, jako pomlouvat, jako moje babička bere tolik léků, ta asi 12 denně a kdyby je nebrala, tak to už dneska není, jako jo. No jasné. Takže ona má arytmie. Ono zase ako je to aj ťažké ako keby presvedčiť človeka, alebo celkovo biologicky to telo, keď už je zvyknuté za pár rokov na nejaké tie chemické lieky a syntetické látky, tak ťažšie a asi pomalšie musí prestupovať vlastne ako keby na nejakú prírodnejšiu medicínu, aby neurobil šok tomu telu, lebo ono si na niečo zvyklo a zase ako keby potrebuje aj ten prestupný čas nejaký. Ale zase, ak je človek naozaj, ktorý je
podstate v pohode, alebo je na tom dobre, ale má nejaké výkyvy, tak už môže začať vlastne teraz aj v mladom veku, alebo presne deťom a tak ďalej, alebo mladým tínedžerom, nech majú imunitu a tak ďalej, že sa to dá vlastne ako keby si na to zvyknúť a zaradiť to do svojho životného štýlu, lebo o to ide vlastne, aby sme k tým doktorom vlastne vôbec nemuseli prísť. Přesně, jako ono se říká, že doktor vede člověk zdravej a odchází nemocnej. Vždycky si jako něco najdou, tak to je jako... Jsem si vzpomněl na tu babičku, jsme se bavili, že bere ten lžičku medu, tak ještě mi říkal, že si každý ráno dá štamperli slivovice. Jo. Na vypálení červa, nie? Vypálení červa, jako, a ono to asi jako fakt funguje, jo. Já jsem si vzal do Číny, protože v Číně, jako, já se v Číně... Tak do Egypta si beru. Já se tam životě nenajím. V Číně to je hrozný, buď si dám, jako, to ani člověk neví, co to kupuje. Jak nemůj Anglici, tak to je jako pokus omyl, jako chci tohle, tak něco donesou. Minule jsem se objednal omylem žábu, ale to nebyla jako žába, jako že by vykostili, to byla fakt žába, živá žába, mi přišlo, co zabali do strouhanky a to mi dali jako na stůl. Já jsem se jako do ní šťouchal, jestli se ještě jako nebude hejbat. A nebo kuřecí nohy jsem si dal jako chicken leg, nebo jak to tam bylo, tak mi donesli jako kuřecí nohu, jako fakt kuřecí nohu, jako i s drápama. Nie, to u nás dáváme psom, nie? No jasně, no. A oni, já říkám, ty jíš i ty nechty byly a ono jako všechno z ní jako neskutečný, jako okay. Mám někde na Instagramu, na mým soukromém jsem dával jako tady ty různé fotky, jako příběhy, jako neskutečný. A já jsem si tam právě vezl tu slivovici, abych jako dezinfikoval, ne kvůli tomu, že nejsem alkoholik, abych jako musel pít. A oni mi zabavili hned na letišti, to byla taková smůla, protože když jsem měl tím rychlovlakem, tak na rentgenu zjistili, že mám prostě v tašce nějakou láhev, tekutinu. Oni otevřeli kufry a tam to našli, to vyndal a říkal, co to je. A říkám, to je jako disinfection a on to otevřel a teď ještě to byla slivovice domácí, neměla etiketu, takže to byla čistá láhev. Ano. A já to zabalil do takového trička, aby se to rozbalilo, to vypadalo jak zápalná láhev. A oni říkali, jako, že to je explosion. A já říkám, ne, to není explosion. A oni, že chci vyhodit celý vlak do povětří. A já říkám, ne, nechci vyhodit celý vlak do povětří. To je dezinfekce a to my pijeme. To Číňanka otevřela. Jinak Číňani nepijou alkohol vůbec. Jim chybí ten enzym na odbání alkoholu. Tam, když se dá borec 2 piva, tak 2 dny marodí prostě s kocovinou, jako jo. A jeho odvalilo, iba keď to otvorila sa na jenom otevřela jenom výpary a už jsem viděl jsem poprvé zelenýho Číňana a říkám, no ty vole, tak to bude průser. A si tomu čuchá a říkal, to nemůžete pít. Tak já jsem říkal, jako přední, že se napiju, ona ne, že ne, že můžu umřít. A říkám, ne, neumřu. To má 52%, jenom, teď my pijeme 70 i 80%, jako na Slovensku možná i 100. Ne, to nie, je to možné, ale... A oni jako, to není možný. A říkám, já jsem tady první den, mám tady být 14 dní a já to prostě potřebuji. Jako dezinfekci. A oni mi to prostě nechtějí, tak jsme se hádali. Oni zavolali ochranku na mě, to byla jako sranda, jo. Já mám 190 cm, ochranka má 140 cm. A říkám, to je ochranka, jo. Prostě hubený učky měli 30 kg, 2 policajti, jako. Takže taková sranda. A nakonec jako mi to zabavili. Takže jako... No možná mali dobrou žurku. Přišel jsem o dezinfekci a když to je taková sranda, jsem potom šel večer do restaurace a říkám si, náročný den, všechno, časový posun, teplo, musím si dát trošku alkoholu, jako na odlehčení, tak mi donesli takový velký jídelní lístek, obrovský si pamatuju. A tam byly nápoje různý a tohle. A dole v rohu úplně takhle měli jako víno, jedno víno. Říkám, tak jsem v Číně, OK, nepiju tady alkohol. Říkám, já bych si dal toto. Říkám to jako česky. A on se na to podíval, taký red wine, a říkám, OK, tak odešli, 15 minut jsem čekal na víno, až přijdou. Říkám, hele, oni se na to šli někam hledat, nebo to šli koupit. Přišel takový Číňan, úplně dones flašku, úplně zaprášenou, úplně, jsem musel očistit, co to je, bo někde ve skle, jak to lidi nepijou, ne? Okay. Říkám, nej to prošlí. A úplně jako byli překvapený z toho, že si někdo objednal víno, tak jsem si to jako dál, samozřejmě nebylo to úplně dobrý, ale v tu chvíli to bylo dobrý. Asi zrej, že to bylo dělaný, nebo nevím. A to jsme, něco, ani to nebylo vlastně červený, bylo to úplně jiný. Ale trošku alkohol to mělo, takže jenom chci říct, jako, že v té Číně jako vůbec nepijou, že mě to jako překvapilo. Takže mi zabavili i dezinfekci, která je tady zase u nás ověřená několik jako let, že to funguje. No, tak tie svety, keď sa stretávajú, tak niekedy si nerozumejú navzájom, ale tak myslím, že už to... A já jsem tomu mobilimu dovezl, jako říkám něco typického z Čech, tak mi napadlo jako Becherovka, náš bývalý prezident Miloš Zeman to jako na tom ujížděl a je to takový jako, vyrábí se to kousek od mýho města, kde žiju, tak Becherovku dáme, tak jsem mu to dal, on se na to podíval, říkám, to je jako typický, jako český, takový jako
co by mělo charakterizovat Čechy, je to divný, že to je alkohol. A on to otevřel, já si myslím, že to manželka používá jako odlakovač na nechty, protože to vůbec jako nepijou. Taky mu to přišlo jako velmi silný a on mi dal jako, to je paradox, já mu dal alkohol, on mi dal ženšen, jako takový kořen pěkný a pampelišku, jako jo. Takže jsme si tak předali dárky a pak když jsem měl ještě nazpátek, když jsme jako u toho humoru, tak já jsem si převážel část extraktu jako sebou, už jako vzorky, nechtěl jsem čekat, až mi to pošlou. A ty extrakty jsou v prášku. A už jsem si říkal na tom letišti, že jsem si to měl dát jako do kufru a nemít to u sebe jako u notebooku, že mi to připomínalo trošku jako takovou drogu, kokain, nebo co to je, jo, to je fakt jemňoučký. Ale tak jsem to nechal bejt a dostal jsem se teda do letadla, jakoby tam jsem prošel, to mi teda ještě uletělo letadlo, takže jsem se musel na poslední chvíli hledat jako náhradní let. Letěl jsem China Air, já jsem jako vysoký, takže jsem celou dobu takhle letadle, jako od Řeniny tady, jako jo, tak to bylo jako šílený, to fakt jako malinký letadlo, když velký, ale málo místa bylo přizpůsobený těm Číňanům. A ve Frankfurtu, když jsem přesedal na další letadlo, to já jsem si koupil moje letadlo do Vídně a zjistil jsem, že jsem vystoupil ve Frankfurtu, to taky dodnes nevím, jak je možný. Ja som takto letela na Gran Canariu, alebo teda na Kanárske ostrovy, na La Palmu som mala letieť a prišla som do Las Palmas, čo je trošku iné mesto. Malorka, ne? No, je to, áno, aj na Malorke je, čo chvála Bohu som nedala, ale iba o 3 ostrovy vedľa. Jenom o 3 ostrovy. No, chvála Bohu. Tak, Frankfurt a Vídeň je trošku rozdielno. A ja říkám, tak to jsem si letadla, že letím vlastně do Frankfurtu a měl auto ve Vídni, takže jsem si musel ještě ve Frankfurtu hledat další let do Vídně a fakt jsem byl jako už hodně unavený a to bylo po všech těch peripetiích to bylo jako náročný. A ve Frankfurtu jsem prošel tím turniketem a teď to začalo zvonit, tak já jsem říkal, tak jsem asi něco kovového u sebe nechal. Nic, zrengenovali mě, vzali taky ten papírek a začali to takhle všude otírat. Aha, to sú tie testy na, áno, tie papieriky na tie drogy. To si to je v pohodě, drogy neberu, takže v pohodě. A teď to začalo zvonit červeně. A teď jako si mi dali na stranu, udělali to znovu ty stěry, udělali to i z notebooku, z té tašky, kde jsem měl ten sáček s těma extraktama, začalo znovu zvonit. Vzali mě na stranu, hned ochranka přišla, to už byli normální policajti, tam musím dát respekt. A mě odvedli do nějaký místnosti úplně vedle a teď já úplně vystresovaný, oni na mě anglicky a něco jako drogy, jestli to nejsou a tak dále. Teď jsem musel všechno vybalit, všechny ty věci a teď tam byl ten sáček. A teď tam byl vlastně etiketa, ale čínská, tam byly čínský znaky. Já říkám, že to je jako medical mushrooms a začal jsem ukázat fotky, tak to otevřeli, začali to jako, pak přišla nějaká policajka, byla velmi příjemná, když jsem ji rozuměl, tak to jako prozkoumala, zjistila, jako, že to teda jsou skutečně jako houby. Nic to nedělá. Můžete jít, takže mě jako asi po 20 minutách jako pustili. Takže já když přiletěl do Vídně, jsem normálně si kleknul na letiště, já jsem políbil zem, díky bohu jsem tady. Takže to úplně jako, a pak lidi tady vidí ten výrobek, jako si tak to nějaký extrakty, ale jako je zatím hodně práce a hodně, má hodně příběhů, je zatím jako. No teda. Tak ďakujem za tvoj príbeh a vôbec to, že si odprezentoval tento úžasný produkt, pretože ja sama ho užívam a som teda veľmi nadšená a mám veľa energie a moja imunita je fajne na tom. To slyším. Takže to je tiež jedna referencia, ktorá je skvělá, priama. Vlastní, áno, presne tak a najviac to pocítite sami na sebe, pokiaľ vstúpite na tú cestu toho, že chcem vo svojom živote možno niečo zmeniť a cítiť sa lepšie, cítiť sa zdravšie a použiť na to samú matku prírodu. Takže neváhajte určite sledovať Supramedex. A takisto ten zľavový kódik, ktorý budete mať k dispozícii ako naši sledovatelia. Takže ďakujeme, Daniel, veľmi pekne. Ak máš ešte niečo, čo je potrebné povedať, tak sem s tým. Nemám nic, já Baronko děkuju, že jsi mě pozvala do krásného studia a že můžu být na tvém novém kanálu. V podstate je nový, hej. A doufám, že jako ty informace byly pro tví posluchače a diváky jako zajímavý, příznivý a že se mi trošku i pobavil, že jsme to trošku jako odlehčili. Mňa si veľmi pobavila, ďakujem za túto spoločnosť. Bolo to veľmi aj vzdelávacie, aj výživné, aj zábavné. Takže prajem veľa zdaru, nech sa darí, nech sa to rozširuje ďalej a ďalej, nech sa ľudia sami presvedčia o tom, aké to má efekty, účinky a benefity a prajem, nech sa šíria huby ako to mycelium, ktoré majú a nech sa sieťuje medzi ľuďmi. OK, moc děkuju. A ja ďakujem krásne. Ahojte.